mi, abych řekl slovy to, co jsem chtěl vyjádřit i hudbou. Začíná decentní večer. Vážení přátelé, já bych vám ve vší laskavosti, využívaje vaší schovývavosti, vám vysvětlil, co to je vlastně humor. Je humor, humor, ten mám rád. Luďo, kdo to je? Nárožný. Ale to není nárožný, to je to nárožný. Jo, je to nárožný. Hele, nárožný, ty máš velký štěstí, že děláš s náma dvěma, my dva jsme oblíbený skrze vás humor. Humor, pojďte se, jak vypadá. Jsem na zelký, byl na hlavu, co máte nějaký to humor. Je humoru. Já s tomu nemůžu smát, nezlobte se. No tak má, dejte to dolů. Vyšlo to, žlutej kýbl, žlutej kýbl, počítej. Já s tomu nemůžu to smát. Já mám určitě nároky na rozumíš humoru, nebo... Ale rozumíš, já mám rád humor. Nelíbilo se to, nech obejď, máme jiné věci, podívej se, co máme v kapse. Normální notice, Co na mě zvete? To normální notice, to není. Nervózo jeden. Není to normální notice. Má zlatou obřízku. To normální notice. Prosím, možná, že má zlatou obřízku a je to normální notice. To je prostě důležitý notice, to kdybych ztratil, tak se dneska nezasmím, tam jsou fóry. Podívej se, tady. Je to normální notice. Tady. Je to normální notice. Tady. To tím zdál. Plný fór. Normální notice. Tam je nějaký zřídítka, nebo... Čemu se směš, to je datum, to... Tady začínají fóry. Sedí Žížala na břehu a čeká na nárožního. Podívejte se, takový notísek s anekdotama. Je to, možná dobrá věc. Výborný je to. Vaše příhody s Hurvínkem možná taky. Ale humor na jevišti. Na jevišti, to je úplně něco jiného. Humor je humor. Není tomu tak. Je tomu Není tak. Tomu tak. To musíte mít připravený pevný půdorys. Celou zadu zajímavých variant. Peripetie neboli obraty děje, krize, katarze, kolis... Podívejte se. Řekněte mi okamžitě, co to je. To je tyč na kýble. Ale tyč na kýble. To je přece mikrofon. Když do toho mluvíte, tak vás to bere. Nazdar, mě už to zase bere. Já chci taky, aby mě to bral. Tady máte svůj, můžete si začít. To je můj, tak to je spravedlivý. Tak přátelé, vy mě slyšíte a já vám něco řeknu. Ty rány, co slyšíte, to poklepávám o mikrofonotýskem. A já poklepávám tím. Nechte toho! Já jsem původně myslel, že ten decentní večer se teď dělá ve třech. Proč ve třech? My myslím, že ho budeme dělat sami dva. Sami dva, jo? Jistě. A já? No jak v první řadě, že vy byste někam zmizel, protože ruku na srdce vy zrovna nevypadá. Ale já vám něco řeknu. Já musel by mít no takhle, jo, teď vám to sluší. No, jste úplný manekin. Jste mohl předvádět kýble v železářství. Samozřejmě, pánové, protože na rozdíl od vás dvou, já s rekvizitou umím pracovat. Jo, umíte vy tohle? Hop, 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 hop. Umíte udělat živej věša? Ne. Neumíte. Umíte tohle? Ela, hop. Haha, samozřejmě, protože já řekli s tou umím pracovat. Pánové, já vám něco řeknu. Já s ten kýbl na hlavu můžu dát. Já ho tam klidně nakonec můžu i mít. Ale co budete dělat vy? Vy jste v kýblu. Kýblu? Těmhle co, co vám o něco, nebo já něco. Nebo do onomady. No, nebo... A něco napíšu no, třeba. No, já to vygumuju. No. A něco začnu číst. No, perfektní. On to dočte. Pak se seřadí. Já to dočtu. Vohňostro. No. Pánové, já vám něco řeknu. Já vám v tom žádném případě nebudu překážet. Já se na vás rád z hlediště podívám. To byly legrace, co? Samozřejmě. Zasmíme se. No jistě. Lezu dolů z jeviště a už je ticho. Tomu se nedivte, lidi se vás bojí. Posviťte mu, ať neupadne. No prosím. Co? Můžete si začít. Proč? V klidu. Není žádný spěch, lidi ještě chodí. No prosím, můžete si začít. Všichni pracujeme, všichni se chceme smát. Nechce. Fanfáry! Není tady kapela. No tak si udělám sám, udělej mi virbl. Pampadadá! Hezkej vtip, ale dětskej, víš? Teď dělej jakou karásku, prosím tě. Pojď takhle blíž, ať tě mám po ruce, jakou karásku.
No u Karásku to bylo to samé. Nebylo, nevykládej, tam si to dělal z 18. To je jedno, mám času do... Mám podaná. Otočky, blaj to jde rychle. Tak to máme dva. Podaná. Co dva čtyři? Snad si to dělal s 18 míčkama na jednou. 18 míčkama no jistě, na jednou, jo? To by bylo nějaký humorní číslo světový, ale to by bylo světový, to bych s tebou taky nebyl v semaforu, čoveče. Říkám, že je to trapa, že jsme se znemožnili. Můžeš prosím tě s tímhle tím míčkem ještě něco jiného? S tímhle, s tím? S tímhle, no. Umím. A co? Je to, nazývá se jak to... Jak se to nazývá, no? Takzvané zmizení míčku. Zmizení míčku. Je to dobrý? No je to perfektní. Tak perfektní, tak vem si kýbla, v tom humor a jedem. No on je to teda perfektní v případě, že ten míček skutečně zmizí. Dneska doufám zmizí, nebo zmizíš ty. No, dneska zmizí. Vážení přátelé, před vašimi zraky, úžasnými, že ano, zjevuje se nám nečekaně pestrobarevný míček. To všichni vidíme. Vidíme, ano, to nakonec vidíme všichni. Tento míček, přátelé, za několik okamžiků zmizí. Asi tak. Určitě. Asi určitě pravděpodobně. Zmizí, že ano. Je to na principu síla vůl, když teda vůl. Patie teda když tele a vůl dohromady. Jedem, zaplejtáš se. Se zapleto. Už to vidím, že to nevyjde. To asi nevyjde tohle. To těžko vyjde. Paredá! No jo, neumíš nic. První člověče. Pokus nevyšel, přátelé. Pokusů bude 36. Nebo studi. Je trapas. Paredá! Já se bojím. To je trapný, já se bojím. Kde je míče? No, zmizel. Nevykládej, kam by mizel. Normálně. Mezi náma, jak to děláš? Co? Jak to děláš? Mezi náma je. Normálně, tak jako. Rozumím, musíš se soustředit, jo, ale prostě já jako... Já jsem soustředěný. Vyhodím, že jo, no a Franta ho chytí. No jo, tak to... Franto, vrať ho! Franto, vrať ho! Ono Franta taky někdy ukradne. Prosím tě, sedni si, je to trapný. Za chvíli je tady ten synát vychutná. Oni jeho děti si nemají s čím hrát. Prosím tě, sedni. Je tady, no, podívej se. Jste dopadli, co? Jste furt hr, a teď jste na hrnci. Chci říct na kýblu. Vy si totiž myslíte, že pobavit diváka to stačí, že si to myslíte? Ano, myslíme si to. Nemyslíme si to. Správně si myslíte, že si to nemyslíte. Protože pobavit diváka to by bylo... Příliš. Málo. Správně, příliš málo. My musíme diváka pobavit, ale tak, jak my říkáme, abys něco... Čmajznou. Odnesl! Slyšíš, že medituje, tak ho neruš. Prosím, pokračujte si, pane nárožní. Já nebudu pokračovat, já jsem se urazil. Jdu si kousat nechty. Já taky si budu kousat nechty a budu házet do kýblu. Já to snad dopovídám za vás. Vážení přátelé, nám samozřejmě jde o to, abyste se při dnešním decentním večeru pobavili. To vlastně byl, je a doufáme, že i bude úkol těchto pořadů, ale není to jaksi lehké. A proto jsme si opět pozvali na pomoc své kamarády, zpěváky a hudebníky. Pavla Bobka. Valerii Čižmárovou. Zuzanu Buriánovou. Helenu Maršálkovou. Janu Svobodovou. Luboše Svobodu. Mirka Palečka. Michala Jeníka. Milušku Oborníkovou. A orchestr Grosch divadla Semafor. Thank you.
se příště zas budem brát, musíš se bezpíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Kdo se to k tobě blíží, každé ráno má Zuzano, a po kom tady zápach z těch doutníků zbývá, tak otevři skříň, hned bude nás mít. Z krve lázeň bude rázem, to jsem blázen. Až se příště zas budem brát, musíš se nesmíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. S kým ty se touláš, můj milý? A čí je ta vůně, co cítím z tvých chtů? A čí je ta růž, já snad pořád lžeš, teď se těš, půjdem k soudu. Až se příště zas budem brát, musíš se nesmíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Ten stůl v baráku, ten vůz však dávno už jsem prohrál. Až se příště zas budem brát, musíš se bezpíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Až se příště zas budem brát, musíš se bezpíš se ptát, jakou hru to zase se mnou budeš hrát. Vážení přátelé, já myslím, že právě teď přišla vhodná chvíle a vy jistě rádi dovolíte, abych vám promítl několik diapozitivů ze své dovolené. No, já jsem si přinesl zde tedy přístroj je to projekční přístroj. Já bych prosil asistenty s projekční plochou. To jsou oni. To je projekční plocha. Tak, a sotva bude instalovaná a zafixovaná. To se právě teď povedlo. No. Nech to toho. Vážení přátelé, samozřejmě na samotném počátku, kdybych chtěl, a to už záleží skutečně jenom na mě, mohu přístroj zapnout. Obrázky jsou, prosím, v té svrchní kruhové části. To se jmenuje karuse. No. Samozřejmě, kdybych chtěl, mohl bych rozehrát celou škálu žertovných kousků. Využívaje toho, že každý divák zná dobře Lumiéru vynález. A je-li zde, abych tak řekl, projekční přístroj, optika, žárovky a zde projekční plocha, samozřejmě každému jasné, že obraz nutně musí dopadnout sem. Představte si na několik málo okamžiků, že bych se při projekci postavil sem. Co byste asi viděli? No, troufám si říct, že jistou část obrazu bez pochyby ano, ale větší část obrazu by padla sem, vysloveně do těch nevhodných míst. Nebo jiný zajímavý trik. Mohl bych přístroj uchopit a začít ho pomalu přetáčet o 180 stupňů. To by byla zajímavá situace. Co pak by se asi v sám dělo? No, podle mého soudu a podle mých zkušeností by se diváci rozdělili na dvě poloviny. Jak se říká 50-50. Polovina diváků znalá divadelních triků, ty by do sebe strkali, Marie, prosím ti, neotáčí hlavu, jsou to komedianti, pak to budou promítat hodinku ze zádu a mají nás zakašpat, že se tady kroutíme. Pozor! Co divák s technickou erudicí? Co takový inženýr?
No tomu je to jasné. Přetáčím-li projekční přístroj o 180 stupňů, musí obrázek nutně dopadnout na zadní stranu. Ale já se ptám dál. Je takový náš inženýr, je to člověk moudrý? Co začne dělat? Začne přetáčet hlavu synchronně s přístrojem. Kam pak hlavu přetočí? No jenom do určitého bodu. Pak se ozve charakteristické křupnutí. Lékaři tomu říkají tortikuli spastika. Když se to někomu stane, už tak chodí neustále. Nebo bych se při vlastní projekci mohl postavit nakonec i sem. V krajním případě jsem dostatečně dlouhý, mohl bych snad dokonce odsaď přístroj obsluhovat, to bez pochyby ano. Co uvidí tamhle ta dáma? Ta uvidí všecko. Je to dáma sobecká, nebude protestovat. Co uvidí tenhle ten pán? Ani to neřeknu, de facto bych urážel sám sebe. Já tu zdovědčo... Já bych prosil takové šero v sále a já sám, jak se trefně říká, nevím ani, kde si přičápnu k aparátu. Ty snímky jsou pěkné. No. Tak tenhle snímek opravdu není nejlepší. To je hra Trábí, tam dovolená začínala. No ten obrázek je mizerný. Troufal bych se říct, že nestojí za nic. Ale já myslím, že pokud jde o tu siluetu hradu, ta je velmi konkrétní. Tady, že? To je, myslím, vidět pěkně. To je hra Trábí. No. A vzadu Podsebití. Tam dovolená, ten snímek je opravdu mizerný. To je hra Trábí, tam dovolená začínala, jako většina našich hradů, je to gotický hrad, prožil celou řadu přestavé, renesanční, barokní, pozdně barokní, v některých částech se nám podepsali ampír. Po poslední přestavbě, kterou prováděl stavební podnik, je to ruina. V té levé části, já nevím, jestli to dobře vypadá. Tady ono to vypadá jako křoví, nebo jako skvrna od... Já nevím, jestli mi rozumí... Tady jak dělám večáka, jestli to vypadá. Tady. Jako křoví, ne... Ale to jsem vlastně já, teda já. Je to vlastně balvan. Původně jsem chtěl vytvořit takovéto oblíbené amatérské schéma ve smyslu vyfotit se před darem, ve smyslu nárožní Arábí. Ovšem, samospoušť mrška tam mě vypekla. Sotva jsem přistoupil k zadní straně balvanu, hodla je po jeho kluské, tmavé straně vystoupit nahoru a dominantu vytvořit, udělalo to pát a už tam byl balvan a ne já. Jsem prosím v ten moment nevěděl, že se ten balvan pohne. Doktor Pávek, ten mě operoval. Báječný člověk, řekl vám chirurg par excellence, jak se říká. Navíc ještě to, čemu se řekne široké vzdělání, polyhistor, paleontologie, paleobotanika, geotechnika, ekologie. Ten člověk všechno zná, všechno ví, všude byl dvakrát. A jak šije, to je symfonie. Já to mohu potvrdit, on byl tak roztržitý, že mě zapomněl uspat. To je moje nemocniční lůžko. No tam na tom není opravdu nic nad zvláštního. Nahoře jméno, je to starší snímek, takže ten počet let nesouhlasí. Vlevo dole diagnóza, ortohydrocentroskopol, elektrotelemagnifikátor obou berců. V té levé části vidíte sterilizační buben, lůžko je celé zválené, zřejmě jsem ho v chvatu opustil. To, co vidíte v té pravé části, tomu lékaři říkají tetře. Tohle mi našli v žaludku. Je to možný? Sešívačku dovedu pochopit, leta jsem byl úředník. A nůžky má prakticky v domácnosti každý. Už jen kde se vzala ta baterka? To je snad ještě z dětství. To je prosím moje pravá noha. Dvojitá komplikovaná fraktura tibie. Je to celé v mohutném sádrovém obalu. Vzadu jsou berle, dávají se zásadně dvě kvůli rovnováze. Ta levá noha, která tam vzadu vyčuhuje, poměrně dobře je vidět a vypadá jako zdravá, zase není vidět, že je kratší. No a to už je moje cesta z nemocnice domů, no tak na tom opravdu... I když pozor, pozor, moment, ten snímek je svým způsobem charakteristický. Tady nenápadný člověk vpravo, pan tichý, ležel se mnou.
Cirhozajater je to výčepní prakticky choroba z povolání. A nějak jsme se na oddělení s kamarádem a on furt, až pojedeš Péťo domů, to já musím přiběhnout, jestli už seš chlapík, abych tě viděl, abych tě aspoň zamával, šel dřív domů, přišel, vrátil se, netušil, že to de facto naše poslední rozloučení. Ten řidičák byl vzteklej, že mě s tou nohou nemohou zasunout do té sanitky, jak si to představoval, nastoupil, vrazil tam zpátečku, pan Tichý ještě nezačal mávat a už byl plochý. Já vám řeknu, vážení přátelé, já nevím, čím to je, ale snad to patří k nám nějak do rodiny. Strejc Rudolf, teta Božena. Normální manželský pár, tomu, čemu se říká obecně v psychologii, konzumované 40-leté manželství. Ta teta je nějaká ambiciozní dáma, nebo co, ona furt do toho Rudolfa koupila fotografický přístroj za 130 korun. Je to celé v bakelitu, čočka je zřejmě z mléčné lahve. A ona furt, prosím tě, Rudolfe, ty jsi takový nekňuba, ty bys se měl taky někde prosadit, když jsou různý soutěže, kdybys to tam poslal, třeba bys něco vyhrál, mám dojem, že potenciálně myslí spíš na peníze, nebo co. Furt prostě do toho Rudolfa, ten Rudolf nešťastný, oni vymysleli exteriér Kamencový jezero u Chomutova. Každý muž, který se holí, ví, že Kamenec stahuje. Rudolf není žádný velký plavec, vleze do vody 2-3 tempa, ta Božena stojí u toho aparátu, respektive u stativa, volá: Rudolfe, udělej živej výraz! Jenže on ten Kamenec zostáh, on vypadal takhle.
to je dost, že dospívali. Proč? No aspoň je klid. Klid je, potřebujeme. No potřebujeme, poněvadž se aspoň můžeme v klidu popovídat. Popovídat? A jak popovídat? No nějak hlouběji samozřejmě. No konkrétně. No pofilozofovat si samozřejmě. No to může, my dva určitě, no tak dobře. Tak řekni něco hlubokýho. No, talinský rybník. Prosím tě, Luďku, co je na tom hlubokýho? Rybník je hluboký, Slávku. Jenže když řekne, že rybník je hluboký, Luďku, tak to ještě není nic filozofického. To je spíš oznámení místního národního výboru pro neplavce. Když chceš říct něco skutečně filozofického, tak se přeci musíš opřít především o nějakou kapacitu. To by se musel opřít o tebe, Slávku. A co já jsem řekl filozofického, že mě považuješ za kapacitu, Luďku? Jen si vzpomeň, Slávku, zrovna včera, v 4:30 ráno, když jsi šel pro mléko, a já jsem se loučil v podloubí s číšníkem, tak si řekl krásnou větu. Noc přechází v den. No to jsem řekl, Luďku, a co má být? No to bylo krásně filozofický. A já bych se tě teďka chtěl zeptat, Slávku, co jsi tím myslel? Nic, Luďku. Chtěl jsem tě jen jemně upozornit, že nejvyšší čas, aby si konečně šel domů. Jenom tohle si tím myslel, Slávku. Jenom tohle, Luďku. To si mě teda zklamal, Slávku. Já myslel, Bůh ví, co zatím není filozofický a on mě honí domů. To víš, jo, Luďku, v 4:30 ráno, když brečíš číšníkovi na rameni před vinárnou, tě já budu vymýšlet něco filozofického. Já jsem to, Slávku, v tu chvíli potřeboval. Já jsem v 4:30 ráno nenacházel smysl svého života. Já jsem hledal sama sebe. Nevykládej, Luďku. Ty jsi hledal klíče a prachy. No to je pravda, Slávku, jenže to byl právě v tu chvíli pro mě smysl mého života. A našel jsi ho, Luďku? Nenašel, Slávku. Vidíš, Luďku, lidská filozofie je totiž v podstatě dost jednoduchá. V 4:30 ráno nemá člověk chodit z vinárny, ale má jít pro mléko. Pak najde smysl života nejen svůj, ale kolikrát i druhý. Hele, Luďku, tady máš peněženku a tady máš klíče. Tady máš smysl svého života. Vytrousil si ho u trafiky. Ty jsi mě to nedal už podloubí, Slávku. Protože tě znám, Luďku. Než by si doklopítal domů, tak by si smysl svého života ještě několikrát ztratil. Pár, co nám
si s tátou do křesla sproudí, dívám se do krbu, jak se dřevo kroutí, poslouchám vyprávění, jak dřív se žilo, o tom, co dneska není, a tenkrát bylo. Když hráli tango v zahradní restauraci, táta šel tančit, jenom tak pro legraci. Vybral si dámu, tu od nejbližšího stolu, tak poznal mámu a pak byli jen spolu. Dnes nehrají tango v zahradní restauraci. Když si ho žádám, jsem jenom pro legraci. Jak tedy dámu najít si mám, když nehrají tango, jediný tanec, který znám. Přátelé, výstřel za tangem by mohl být vlastně ideální tečkou za dnešním decentním večerem, ale nebude tomu tak. Pavel Bobek nás přesvědčil, že na závěr máme zařadit písničku Tátovo Bugy. Asi proto, že ji zpívá právě on. Nezlobte se, my konec tedy trochu posuneme a vystřelíme potom ještě jednou, ale definitivně. Už je mi hej, už se můžu smát, na rozesmátou pusu ti pusu dát. Už pádím za tebou a je mi hej, zaspívat slavný tátův song. Minuty pílí a za malou chvíli dovedu já jen zaspívat hippy, já jen nevinou, nevinou, jako ty tvář, tak mi nevinou, nevinou, že každý mohl vážně vzít. Nevinou, jako ty tvář, tak mít, taky já bych směl hrát, ty na váš cit. Tohleto tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já jen, to dovedu jipi já jen. Dohrajem tátův song, už není nač, nahoru dávno vzal si housle, který hrává. Jako ty tvář, tak mít nevinou, nevinou, kde každý mohl vážně vzít nevinou, nevinou, jako ty tvář, tak mít, tak já bych směl hrát, já bych směl hrát, i na váš cit. Tohleto tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já, to dovedu jepi já. Dohrajem tátův song, už není nač, nahoru dávno vzal si housle, který hrává. Prý ho písně, kde kdo znal, jenže je vítr roků sval. Tohleto tátovu bugy zpívat smím jen já, to dovedu já, to dovedu jipi já jen. To dovedu já, to dovedu jipi já jen. To dovedu já, to dovedu jipi já jen. Hip, hip, to bylo tátovu bugy. Thank you.
Decentní večer tedy skončil. Děkujeme za pozornost. Pokud vám nějaká zbyla, soustřeďte se prosím na titulky. Objeví se tam totiž naše jména. Luděk Sobota, Miloslav Šimek, Petr Nárožný a další.